Dobrý den, mé jméno je Petr Hlavička, jsem webový vývojář a konzultant, pracuji na volné noze, rád zkouším nové věci a díky tomu jsem se dostal k Vue.js. Co nás dneska čeká? Krátký úvod, opravdu velmi krátký, pak se podíváme na základy Vue.js a potom samozřejmě jsme na WordCampu, takže jaký jsou možnosti Vue.js pro WordPress. Bude to trošku techničtější, přesto nejsou potřeba úplně pokročilé znalosti JavaScriptu. Snažil jsem se ty příklady dělat takový, aby to bylo velmi srozumitelné. V rámci prezentace, co je modlý, to je odkaz, takže tam pak později můžete dohledat nějaké další informace a zdroje. A prosím, to zase až nakonec, když mě někdo přeruší, nevím, jestli bych to dál rozdejchal. Tak, ještě než začnu, rychlá otázka. Kdo z vás použil v rámci WordPressu, případně jinak, nějaký reaktivní framework nebo knihovnu? React, Vue.js, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Super. Kdo pracoval zatím pouze s jQuery? To se dá očekávat, samozřejmě to v rámci WordPressu hned. Ve výchozím? Dobře, díky. Proč jsem se rozhodl, že se naučím Vue, nebo že se do něho pustím, že ho zkusím v dalším projektu? Oni říkají, vývojáři Vue, že je progresivní, což je pravda. Je jednoduché ho použít v rámci projektu vedle dalších knihoven, jako je jQuery, které už v tom WordPressu samozřejmě je. Je reaktivní. Vue sám se postará o to, že když změníte data, tak se ty změny projeví tam, kde mají. Nemusíte to sami řešit. Využívá virtuální objektový model. To je jako abstrakce od klasického domu, kdy je jednodušší provést změny, které jste udělali zpátky do prohlížeče. Je flexibilní. To znamená, je velmi jednoduché je rozšířit o další knihovny, o další komponenty. A znamená to taky, že v základu přichází jenom s tím důležitým a že vám nenutí hromadu dalších knihoven i hned, abyste mohli pracovat. No a v dnešní době je samozřejmě důležitá rychlost. Je v celku malý. A pro vývojáře je samozřejmě důležitá velmi dobrá dokumentace. Pokud vás zajímalo, jak je to s konkurencí, tak je vytvořený takový krásný článek, kde se to porovnává celkem technicky v rámci Reactu, Angularu, Emberu. Takže pokud byste měli chuť se podívat, ve výsledku nedopadá vůbec špatně, naopak patří mezi ty lepší. Tak, fajn, pusme se do toho. Jak začít pracovat s Vue? Máme dvě krásné možnosti, rychlou, ale jednoduchou, a samozřejmě pokročilejší, komplikovanější, ale zase můžete využít Vue úplně naplno. Rychlá varianta. Stejně jako vkládáte jQuery, můžete vkládat Vue. S tím, že má dvě varianty. Jednu pro vývoj, která je přizpůsobená k tomu, aby vám jako vývojářům dala zpětně nějaké informace o tom, co jste udělali špatně. A pak samozřejmě do produkčního nasazení, která je optimalizována na rychlost a na velikost. Tak, to by bylo všechno a koukneme se na první Vue aplikaci. Horní část je šablona. Tam vlastně to je místo, kde chceme vypsat ty data. A v této spodní části vytváříme Vue instanci, která ty data vezme a vloží je do šablony. Tady vidíte, že to vypíše krásný Hello Vue. Zmiňoval jsem, že je reaktivní. Na tomto příkladu ukážu, co jsem tím myslel. Definujeme si data, vytvoříme instanci, která ty data používá. Můžete si všimnout data. A jdeme si hrát. Zjistíme klasickým porovnáním, že ty data, které jsme inicializovali na začátku, jsou stejný, který Vue používá. Pokud změníme v rámci Vue instance ty data, tak zjistíme, že se změnily i v té proměnní. Stejně tak, pokud je změníme ve výchozí proměnní, změní se i ve Vue. Vue na pozadí se o všechno postará. Vyřeší to propojení, vyřeší tu synchronizaci dat. To je ta reaktivita v rámci Vue.
Vue sám o sobě ještě zpřístupňuje několik užitečných vlastností a metod, které jsou velmi dobré v rámci napojení na další knihovny, jako třeba jQuery. Nahoře můžete vidět možnost získání dat z Vue instance, případně zjistit, který element vlastně Vue instance používá. No a spodní funkce, no, metoda, se hodí, když chcete zjistit, jestli se změní, no, když se změní data, tak vás to informuje a můžete s tím dál pracovat. Třeba zavolat jQuery, Ajax a vyřešit si, co potřebujete. Teď, když už tady mluvím neustále o jQuery, který už ve WordPressu samozřejmě je, tak malinký příklad toho, jak to vypadá v jQuery a jak to zpracovat ve Vue. Je tady jednoduchý skriptík, ukáže číslíčko, tlačítko, plus, přičítáme. Tady si můžete všimnout, že v rámci jQuery, jak jste asi zvyklí, nejdřív musím z objektivy modelu získat ty data, musím je upravit a pak je musím přepsat. To vlastně řeší celý spodní JavaScriptový kód. No a jak to vypadá ve Vue? Pouze v rámci šablony zobrazím data, mám tlačítko, který data přidává plus jedna a všechno ostatní řeší jQuery, řeší Vue na pozadí. Nemusím mít žádnou metodu, která by prostě říkala tohle vem, tady to přečti a vrať to zpátky. Tak, pokračuju ještě v rámci reaktivity, která se může hodit, když pracujeme s WordPressem, kde máme všechny části různě rozházené v kódu. Já ten kód trošku přiblížím, abych ho vysvětlil. První část, horní, je šablona a tam jenom vypisuju počet v košíku, v dolní inicializuju data, které jsou mimo Vue instanci a stejně tak vytvářím Vue instanci, která ty data zapisuje do toho místa, kam chci, to znamená do šablony. Pokračuju druhou částí a to je výpis produktu. V horní části se potom pak dostanu později, ale v horní části se to vypíše, je tam už ukázaný tlačítko, který přidává plus jedna. A tam ta spodní část potom vypisuje ty produkty do stránky, kam potřebujete. No a jak jsem ukazoval na začátku, když to vrátím kousek, tak i když klikám v jiný Vue instanci, propisuje se mi to do toho místa, kam potřebuju, to znamená do hlavičky, kde mám výpis košíku. A to jenom s jednoduchým kódem, kde nemusím já řešit ty data, nemusím řešit, kde se co změnilo, co nezměnilo a co mám s tím dělat. Tak, část syntaxe šablonce už tady jste viděli, takže se podíváme na další možnosti. V rámci šablony mohu jednoduše přizadovat IDčka, třídy, můžu řešit, jestli ten tlačítko je nebo není disabnutý a to pomocí dat. To znamená, pokud v tom IDčku tady nahoře bude nějaká hodnota, tak ta se vypíše potom do šablony v HTML jako ID hodnota. Můžu používat, samozřejmě přidat nějaký textík, aby ty IDčka byly hezčí. V rámci šablony mohu používat krátký JavaScriptový operace. Krásně vidět, že jestli data OK, je true, vrať ano, pokud není, vrať ne. Můžu přizazovat metody na kliknutí. Už jsme viděli krátký, kde jsme použili jednoduchý JavaScript. Tady se to přizazuje k metodě. A stejně tak můžu řešit u formulářů. Zase, když se odešle, spustí se metoda. Trošku jsem to tu nakousl. Talenta syntaxe má několik dobrých vlastností, které se hodí v rámci WordPressu. Můžu používat stávající HTML. Nemusím třeba jako v rámci Reactu všechno přepisovat do JSX, abych to mohl využívat. A můžu používat čistý JavaScript. Nikdo vás nenutí používat TypeScript, nějaké či jiné prostě JavaScripty, nepotřebujete k tomu žádný další nástroje a nemusíte nic kompilovat. Posuneme se dál. Ukážu vám další vlastnost Vue, a to jsou vypočítané proměny. Trošku si to zúžíme. Mám proměnou jméno, příjmení,
kde jsou ty data uložené v rámci Vue instance. A když chci zobrazovat celé jméno, můžu si vytvořit computed metodu, která vezme jméno, příjmení a vypíše ji stejně tak, jako bych použil jakoukoliv jinou proměnou. Ušetří mi to. Je to takový zjednodušení výpisu dat, hodnot do šablony. Pak samozřejmě máme i metody. Můžete si všimnout, že se sice změní jenom pár věcí, ale změny jsou vidět hlavně na pozadí. U metod samozřejmě můžu používat parametry. To znamená, můžou sloužit mnohem více účelům, ale oproti vypočítaným proměnným se spouští kdykoliv, kdy já změním data. Což může znít divně, ale ty vypočítané proměnné se aktualizují pouze, pokud se změní proměnné, ze kterých oni se dávají dohromady. Takže se to promítne pouze v případě, kdy se změní data, tím pádem je to rychlejší, úspornější. Další vlastnost nebo možnosti Vue jsou, já jim říkám, hlídáčci. Můžete vidět vpravo na ukázce, co to dělá, se koukneme v zápětí. Mám definovanou proměnou jméno a potom řeším, že hlídám jméno a pokud napíšu John, doplní se mi příjmení jako Snow. Pokud samozřejmě už John to není, tak se smaže a příjmení je prázdný. Takhle to vypadá docela triviálně, ale můžete si pod tím představit, že když se vám změní nějaká proměna, tak chcete v zápětí na to poslat nějaký požadavek na REST APIčko nebo řešit nějaký komplexnější věci. Tohle to úplně nemusí být ono v rámci ukázky. Tak, další se podíváme na třídy, seznamy a formulářové prvky. Zase v pravé části můžete vidět, co ten kód tady vedle dělá. A já ho rozeberu trošku dál, protože takhle to určitě nepřečtete. První část je ukázka toho, jak funguje VModel. Tady mám proměnou, jestli je to červená, boolean, a tady můžu v rámci checkboxu nastavovat, jestli to je červená nebo ne. Proto když se podíváme zpátky, tak jakmile zaškrtnu červenou, text bude najednou červený. A když se to stane tak. Když už jsem zmiňoval VModel, což je takový speciální obousměrný přiřazení proměnný, obousměrná je proto, že ji můžete mít na více místech. První příklad je tady, druhý ukážu zápětí. A znamená to, že i když ho mám tady třikrát, třikrát je to na proměnnou ln class, která je definována tady v datech, tak v rámci radio inputu to vezme vždycky tu hodnotu, která je k tomu přiřazená. A to samé samozřejmě můžu použít i v rámci druhé ukázky, kdy v rámci přiřazený proměnný mám tu samou, ale přiřazuju to v rámci výběru, selectu. V této ukázce ještě je vidět, jak můžu vypisovat nějaké pole dat. Je k tomu krásný vFor, kde vezmu třídu, street a potom ji můžu vypsat jako class name. Takhle jednoduše já můžu vypsat seznam čehokoliv. Ať už je to příspěvku, ať už je to out, ať už je to úkolů. A nakonec přiřazení třídy, ukázka, že můžu přiřadit několik tříd najednou. Jsou ještě další komplikovanější způsoby. Pokud je červená, přiřaď, že text je červený. Pokud není, nepřiřaduj nic. A potom přiřaď to, co je v rámci proměnný ln class. Podmínky. Kde bychom byli, kdybychom neměli podmínky? Ukázka klasického toglu, bez jakýkoliv funkce. Rozebereme si to trošku blíž. VIF, VELSE, pokud je proměna show true, to znamená, je pravdivá, je tam pravda, tak ukážu open, pokud ne, ukážu close. Vždycky to ukáže jenom ten element, který má přiřazený a který odpovídá podmínce. Tady tu podmínku měním. On click, už jsme zvyklí, nastavím show podle toho, nastavím opak tý proměnný a stejně tak můžu zobrazovat textík, zobrazit screed. A je tady ještě druhá ukázka, existuje ještě vShow, která vypadá na první pohled stejně jako vIf, akorát nemůže mít else a funguje trošku jinak tím způsobem,
že V-Show ten kód, ten HTML zobrazí v prohlížeči, ale přepíná jenom display na display block. Zatímco VIF ho odebere nebo vloží podle toho, jak potřebujete. Komponenty. Zase kód je trošku delší, rozeberu ho dál. Komponenty to jsou, to je znovu použitelný kód, je to nějaká jakoby pod view instance, to znamená, můžete používat všechny možnosti, co umí view. A tady jenom vím, že ji pojmenovávám jako blog post, používám post jako data, který v rámci této komponenty dostanu. Jak vidíte, vypisuji titulek a vypisuji obsah. VHTML je tam proto, abychom zobrazili klasický HTML tagy. Pokud už mám definovanou komponentu, tak si ji samozřejmě můžu zobrazit. Tady vidím, jak jsem dal to jméno blog post a klasickým V4 vypíšu, že všechny příspěvky v příspěvcích a předávám tu proměnou, která byla v props, do komponenty. No potom to znamená, že když mám takhle data, tak mi je vypíše do stránky a mám komponentu, která můžu použít ještě na dalších stránkách. Ukázal jsem opravdu velmi rychlý úvod do Vue.js, jeho základům. Není to samozřejmě všechno, je tam hromada dalších věcí, které ten Vue umí a kde můžete čerpat. Každopádně nejsem si jistý, jestli bychom to tady všechno stihli. A pro ty z vás, který to zaujalo, případně zaujíme na konci přednášky, tak jsem tam vložil slide, kde jsou odkazy, kam dál, kam se podívat, tutoriály, prostě další informace. A dostáváme se k tomu hlavnímu dneska, a to je Vue.js a jeho možnosti v rámci WordPressu. Tak, máme několik možností, stejně jako bylo... Na začátku jsem zmínil jednoduchou komplikovanou naplno, tak i tady můžeme mít základní integraci, pokročilou a potom WordPress jen jako backend, to znamená využíváme REST APIčko a zbytek řeší Vue. Podíváme se nejdříve na tu základní. Myslím, že register NQ script všichni znáte, jediný rozdíl, který tady je, tak v rámci vývoje si zobrazuju to Vue, který je pro ten vývoj. A pokud už jsem na produční, tak načítám tu produční, protože samozřejmě chci, aby to bylo rychlý a bez případných výstupů v rámci konzole. Pokračování, myslím, že taky všichni znáte. Registruji si ještě JavaScript, který obsahuje moje Vue komponenty, můj Vue kód. Když řešíme překlady, používáme to úplně stejně a potom samozřejmě nakonec ten skript vložíme. Pokud se to jedná například pro nějakou jednu stránku v rámci vašeho webu, je dobrý tam dát nějakou podmínku, která to načte jenom na té stránce. Tak celý kód jenom pro přehled, to asi nepřečtete. Ukázka. Chci vypsat úkoly. Vypíšu si ten titulek, který jsem ukazoval předtím v rámci překladu a pak chci vypsat všechny úkoly a jejich, pouze jeho název. A takhle nějak může vypadat kód, kterým to můžete tak udělat. Využiju jQuery, získám si úkoly z nějakého REST APIčka, může to být vaše vlastní v rámci WordPressu a zobrazím je v rámci Vue instance. Úkol, teda titulek, úkoly. Tohle to můžete najít na internetu v rámci toho, kdybyste hledali, jak to použít a není to úplně ono, protože co se stane, když ta odpověď v rámci REST APIčka dorazí později? Uvidím tohle. Což určitě pro uživatele není úplně to nejlepší. A proto samozřejmě se dá využít nějak jiný způsob, jak to dosáhnout. Základ je stejný, jenom využijeme vlastnost Vue, a to je funkce created, která se týká životního cyklu Vue instance, kde teprve získám data a ty přiřadím k úkolům. A výsledek je takový, který bychom očekávali, i kdybychom museli chvilku čekat. Když jsem zmiňoval Vue životní cyklus, tak je takhle komplikovaný, ale je to něco, co můžete využít potom později, když byste vás to zajímalo, tak tady je ten created. Ještě jsou další, který si je možné využít. A k čemu ji použít?
Možností je mraky. Můžete udělat zajímavější formuláře pro uživatele na vašich stránkách. Můžete dělat komplikovanější kalkulátory, výpočet hypotéky, výpočet ocenění podniku. Můžete řešit notifikace, můžete řešit přidávání do košíku, jak jsem ukázal v ukázce. Nevadí, že to máte rozházený v rámci WordPressu na hromadě míst. Vue to zvládne. No a samozřejmě všechno, co vás napadne. Pokročilá integrace. Co si pod tím představit? Komplexnější logika. To znamená komplikovanější kód, řeší se tam mnoho věcí. Využívá to více komponent, tři další knihoven. Vue sám o sobě je základ a rozšíření samozřejmě přináší další knihovny, které potřebujete nějak spravovat. A samozřejmě jsme vývojáři, chceme si to vždycky usnadnit, takže samozřejmě i nějaký nástroje, který nám usnadní tu práci s tím vývojem. A pro ty z vás, který znají novější JavaScript, tak samozřejmě usnadní práci i v tom. V rámci toho pokročilejšího způsobu se dá říct, že můžete dělat šablonu Vue.js, která využívá Vue.js kompletně, anebo si uděláte projekt, který potom integrujete nebo implementujete do WordPressu, do vaší šablony. V rámci WordPress šablony je to trošku náročnější na vaše znalosti, musíte, pokud používáte webpack, tak potom je to pro vás jednodušší to tam implementovat. Pokud ne, a chtěli byste vidět, jak to vypadá, tak jsou tady takhle tři šablony, které jsou postaveny na Vue.js a zobrazují tak váš obsah přes něj kompletně v rámci šablony. Jak to vypadá, jak to použít? Node Package Manager. Spustím a to jsou možnosti, které nabízí. Všechno je to předpřipravené, s dokumentací, můžete to rovnou použít, můžete řešit a vytvářet Vue aplikace. Bohužel, asi nevím, jestli to všechno přečtete, ale tohle je celý ten postup vytvoření projektu v rámci příkazové řádky. Tady v horní části specifikuju, co chci. Tady to instaluje a tady mi to napsalo, co s tím mám pak dál dělat. To znamená, když bych spustil round dev, tak spustí vývojový, jako vývojový prostředí, no, spustí server, který vám potom zobrazuje obsah prohlížeči a automaticky aktualizuje podle toho, co upravíte. Jak jsem zmiňoval, single file template, jednostránkovou, jednosouborovou šablonu, má koncovku .vue a v horní části v tagu template je šablona, stejně tak, jak jsem ukazoval předtím. Potom mám samostatně JavaScript a pokud bych měl CSS, tak taky samostatně. Webpack nebo Browserify potom ten soubor vezme a všechno si rozhází tam, kam je potřeba a vyplivne vám z toho čtyři soubory. První je váš vlastní JavaScript, který jste napsali v rámci Vue aplikace. Druhý je to vyextrahovaný CSS, který vzal všude možně, nejenom od vás, ale případně z dalších knihoven, které použijete. A potom soubor JavaScriptový, který obsahuje veškeré knihovny, které jste použili v rámci projektu, to znamená jak Vue, tak třeba Vuex. A nakonec soubor manifest, který je od Webpacku, který vyvádí nějaké věci na pozadí. Jak to v rámci WordPressu skloubit? Jestli si můžete všimnout, tak jsou tady vždycky hashe. Ty se změní, jakmile vy změníte obsah toho souboru, nebo to, co v té aplikaci, co uděláte, a tím pádem v rámci WordPressu byste museli buď ty soubory přejmenovávat, anebo kopírovat si ty hashe do WordPressu, tak samozřejmě jsme programátoři, takže si to zjednodušíme, potom bohužel asi ty v zadních hlavicích to asi neuvidí, ale v rámci PHP si ty soubory najdu a pak klasicky přes WP Register Script vložím. Není to nic komplikovaného, jenom aby člověk nemusel neustále dohledávat ten správný hash, který tam je. Několikrát už jsem zmiňoval knihovny, které můžete použít v rámci Vue. Je to Vue Resource, který slouží k XMLTP requestům. Vuex pro state management, to znamená správu dat.
v rámci komponent a používání view je předávání dat trošku komplikovanější. Tím pádem je dobrý mít něco, co vám pomůže ty data spravovat na jednom místě. View router pro klasické routování a samozřejmě existuje mnoho dalších knihoven. A ty najdete na 8Vue.js, kde je dlouhý seznam rozdělený podle hromadě kategorií, kde můžete dohledat to, co vy potřebujete. Znamená, nemusíte nikde dlouhavě schánět komponenty, všechno to najdete na této stránce. A co se s tím dá teda výsledně udělat? Tohle to je video, které pustím z připraveného webu, kde je nasazený Vue.js. Nahoře bude použitý view router, to znamená, když já něco změním v rámci vyhledávání, propíše se to do URL. A je tam samozřejmě použité i Vuex pro správu dat, protože tady je několik komponent od samotné hlavičky vyhledávání přes výpis a přesně ještě přes rozšíření vyhledávání. Tady nahoře výběr samozřejmě zase získaný z REST APIčka WordPressu a na pozadí, kdekoliv něco změním, pošle se dotaz na APIčko WordPressu a získám auta podle kritérií, který jsem zvolil. Zase všechno je to propojené, všechno to jsou jedny data a všechno to reaguje podle těch dat. Já nemusím nic extra hlídat. Když vyberu barvu, barva se mi propíše. Když změním cenu, cena se mi propíše. Třetí možnost, kterou jsem zmiňoval, je využít WordPress jako backend. Stává se to velmi často, WordPress je, jak víme všichni, velmi rozšířený a používá se i jenom proto, aby uživatelé vložili obsah a přes REST APIčko, který už ve WordPressu nějakou chvilku je, ty data dál získáváme. K tomu je dobrý framework Nuxt, který je postavený na Vue.js. Je to vlastně jako i framework nebo best practices pro to, jak používat Vue.js a další komponenty pro dosažení aplikace, která vám běží na serveru, dokáže samozřejmě i send-side rendering. Co to je? Když byste chtěli řešit například SEO, který je dneska hodně důležitý, a měli byste JavaScriptovou aplikaci, tak přestože Google dokáže indexovat tyhle aplikace, tak nedokáže to řešit v případě, kdy vy si teprve dotaháváte data. To znamená, v našem případě by to bylo přes REST APIčko WordPressu. Tím pádem server-side rendery dokáže vygenerovat ty soubory HTML na serveru a pošle je Google, když se, no, vám, uživatelům, návštěvníkům, když dotážete tu URL. Tím pádem tam ty data jsou a může se to indexovat. Dokáže i vygenerovat tu aplikaci, ten váš front-end k WordPressu, jako statický soubory a můžete to hostit na klasickém hostingu. Nepotřebujete k tomu žádný hosting, kde by byl Node, který by vám pomohl dělat server-side rendering. A pokud jste slyšeli single-page aplikace, tak samozřejmě to je proto jak dělaný. Pokud jste někdy řešili nebo budete chtít řešit REST APIčku WordPressu, tady jsem dal seznam pluginů, které jsou na to dobrý, které vám s tím pomůžou. Pokud uděláte ACF, případně řešit v rámci odpovědi, abyste měli informace o taxonomies. Pokud byste se chtěli podívat ještě na další porovnání v rámci jQuery, a jak už jsem sliboval, možnosti dál, kam dál. Začít samozřejmě s dokumentací, pokud někomu dokumentace úplně nevyhovuje, jsou tady videotutoriály, případně Vue School, která je na to přímo zaměřená. Kdo rád čte, je tady knížka, a kdo používá Udemy, existují samozřejmě Udemy kurzy. Nějaké dotazy? Prosím. Tam pokud se používá routování v rámci Vue, tak pokud je to ten můj příklad, kdy já jsem to použil jenom k tomu, abych si do URL přidal proměnný, aby ten uživatel, když si skopíruje odkaz,
tak aby když ho někam vloží, tak aby se dostal na stejný výsledek, to je jedna varianta. A pokud bych měl přepisovat URL routování WordPressu, tak to jde mimo sebe. Tohle musím si to řešit já sám, tohoto routování. Není možnost se napojit a říct WordPressu, nebo říct View, tady si natáhni tyhle cesty v rámci URL. Tam už se to potom řeší jako samostatná aplikace, která běží mimo WordPress a stahuje a načítá si data a získává tak ten obsah. Jak jsem ukazoval ty tři šablony jako inspiraci, tak ty tak fungujou, ale řeší si to právě sami. Tam už se nespoláhá na ten WordPress, ale už to řeší View, který si samo prostě řekne tak na tyhle URL, mi zobraz ten obsah. Takže to není propojený. Samozřejmě můžu docelit stejného výsledku, ale musím se o to já sám postarat. Další, nebo je to dobrá odpověď, je to další. Pamatuje si někdo číslo slajdu? Tohle? Tak ještě jednu prosím otázku. Protože jsem chtěl ukázat, že je View progresivní. To znamená, že se dá použít i s jinou knihovnou a v rámci WordPressu samozřejmě máme jQuery a se jQuery každý minimálně přijde. To je ta druhá varianta, to je tady. To celé to řeší celý View a tady to řeší jQuery s tím, že potom, když mu přijdou data, úspěšně dostane data, tak vytvoří Vue.js instanci, kde si s těma dál můžu dělat, co chci. Tohle ten příklad, že mi to vypíše jenom seznam s jménem, je samozřejmě svým způsobem blbost, protože proč bych to dělal takhle komplikovaně, je dobrý tam mít nějakou funkci, která využije toho, že mám u sebe Vue, který dokáže s tím reagovat, to znamená dát tam třeba možnost splnění, možnost přidávat ty úkoly na klasický input, kde vložím název Enter Shub a mám tam úkol, který se mi propíše přes REST APIčko do WordPressu, uloží se to. Prosím? Upřímně nekoukal jsem na to, ale vzhledem k povaze by to muselo být fakt dobře udělaný, aby to ten člověk, který to koupí, dokázal jako dobře používat. Většinou tyhle ty věci jsou dělané pro koncový uživatele, kteří se očekávají, že to za těch pár dolarů koupí. Takže nejsem si jistý, jestli něco takového existuje. Pokud jo, tak je to jedině dobře, ale bohužel nevím. Ano? Ještě jednou, prosím. Teoreticky to jde, samozřejmě nemusí se načítat. Pokud není potřeba v rámci té šablony, tak proč ho tam dávat? Ano, WordPress ho potřebuje v nějakých určitých věcech, ale je možný většinu věcí předělat na Vue, ale člověk si s tím musí trošku pohrát, že to funguje trošku jiným způsobem. Ano? Samozřejmě tam se to dá řešit tak, že v rámci dotazu, co dostanu hodně příspěvků třeba, tak tam mám Slack, který prostě využiju v rámci routování. Ano, jde to. Jo, jenom se o to musím postarat sám. Není to tak, že by to šlo napojit, že by to všechno nejdřív řešil WordPress v rámci URL a tam teprve bych dostal ty data. Tam se potom nevyužije toho, že mám vlastně Vue.js, který funguje na pozadí, dokážu s ním dělat lépe, dokážu s ním pracovat v rámci dat mnohem lépe a je pak škoda to ještě do toho tahat WordPress, který by se musel zase vždycky načítat přenosnými stránky. Záleží podle toho, co potřebuješ. Já, co jsem ukazoval ten příklad ohledně toho hledávání aut, tak to je samostatná Vue aplikace, která je v WordPressu, který funguje úplně klasicky standardně. Jenom je tam přidána ta funkcionalita, kterou já si nedokážu představit, že bych dělal v jQuery. Tam to může být jenom problém, jak jsem měl u toho Nuxtu, že to řeší. A v rámci SEO je problém, že Google sice indexuje JavaScript
různě jako stránky, které využívají pro zobrazení obsahu JavaScript, ale pokud se tam jedná o asynchronní načítání dat, tak on už nepočká. To znamená, pokud ten obsah počítá s tím, že nejdřív musím poslat požadavek pro data a teprve po chvilce se mi vrátí a zobrazí se to, tak ten Google to nezaindexuje. Jestli už dneska počká, tak je to super, ale je potřeba mít jistotu. Nemůžeme spustit něco, kde budu, jestli počká, nepočká. Proto se to řeší tím server-side renderingem, který předpřipraví to HTML na straně serveru, pošle ho prohlížeči a tím pádem Google a všichni uživatelé už dostanou HTML a teprve na pozadí se inicializuje ten JavaScript a už všechno ostatní už se tahá v rámci JavaScriptu, tuším se přes to routování, získávání dat přes SAPI a tak dále. Ještě dobrý? Ještě nějaká otázka? Já se opět vrátím, ano. Že keď by byl ten poslední způsob, že máme samostatnou aplikaci a WordPress iba jako backend, tak aký je tam best practice, že ten WordPress je na tom supriečinku umiestnený, alebo aký se to... No, to je dobrá otázka. Pokud použijete WordPress tím způsobem, musíte trošku přemýšlet nad tím, jak budete cacheovat, protože REST APIčko se cacheuje trošku jinak. Není to klasický, že tam nahodíte plugin na cacheování, který vám nacacheuje HTML, ale musíte přemýšlet nad tím, jak to budete cacheovat. To znamená, určitě je tam dobrý využívat, záleží samozřejmě zase na náročnosti, na tom, jaká je tam návštěvnost, ale už je potřeba používat komplikovanější technologie, memcache, prostě takovéhle věci. A běží to potom na samostatné doméně? No, prakticky záleží, jak si to zase uděláte, protože samozřejmě ten samotný frontend běží na té hlavní doméně, kde chcete zobrazovat obsah. A WordPress musí samozřejmě taky někde běžet, takže buď to může jít /wp, nebo na subdoméně, záleží prostě, může běžet kdekoliv, může běžet úplně někde třeba z Austrálie a vy můžete ten web zobrazovat tady na Slovensku. Jenom musíte mít zajištění, že to bude lítat dobře, aby ten uživatel dlouho nečekal. Tak, ještě nějaký dotaz? Jestli ne, tak já vám děkuji za pozornost.